Milí posluchači, je středa 29.3.2023 a já vám úvodem povím nějaké informace z Itálie. Co se tak toho důležitého v té Itálii děje, toho je opravdu hodně, ale my si tady povíme například o tom, že probíhá politický proces, mluvili jsme o tom v pátek, na Matteo Salviniho neustále je popotahován, co se týče toho, že on ve své roli, když byl vlastně ministrem vnitra, chránil hranice vlastní země a samozřejmě tím pádem i Evropy před nelegální migrací. Takže za toto je Matteo Salvini stále ještě popotahován soudy, hrozí mu 15 let odnětí svobody. Poslední soud se konal 24.3., tedy v pátek, a samozřejmě to bude pokračovat. V tomto posledním soudu se přišlo na to, že neziskovkáři lhali v některých případech, a naštěstí můžeme říct, že Matteo Salvini má velmi schopnou obhájkyni, která si opravdu nenechá líbit určité věci a opravdu se velice razantně ozývá a bojuje. Takže uvidíme, kdy bude další soud. Nicméně, když už jsem nakousla toto téma právě úmyslně, co se týče nelegální migrace, tak do Itálie opravdu probíhá momentálně organizovaná invaze. Samozřejmě to není jen tak. Tato středopravicová vláda, ať je jaká je, samozřejmě progresivistům vadí. Takže je tady opravdu invaze, která je organizovaná, a když se na to podíváme ke dnešnímu ránu, tedy k ránu 29. března 2023 se od 1. ledna tohoto roku vlastně dostalo 27 219 nelegálních migrantů. Je to opravdu šílené číslo za tak malou dobu a opravdu to není samo sebou. Když si vezmeme například v porovnání minulý rok, tak za tento stejný čas připlulo nelegálním způsobem 6708 migrantů a v roce 2021 stále za toto stejné období jich bylo 6504. Ještě se podíváme do detailů, samozřejmě, co si budeme povídat, nebylo vždy ideální počasí, ale když se podíváme na určitý datumy a vyloženě na pory, speciálně tady po tom, co byla zvolena u progresivistické sluníčkářské proimigrantské strany PD, Partito Democratico, tedy demokratická strana, která má opravdu demokracii pouze ve svém názvu, takže po tom, co byla u této strany zvolena nová předsedkyně švýcarské národnosti, dcera bohatého mocného pána, politika, tak samozřejmě on je fluidní, že jo, takže je to opravdu figurka, o které jsme již mluvili, která jde vlastně s dobou, takže je vhodná vlastně, co se týče této role ze strany Sorošů a Švábů a tak dále, je samozřejmě ideální. No, podíváme se například na 4 dny. 8.3. připlulo tento den 468 nelegálních migrantů. 9.3. 1865. 10.3. 1120. 11.3. 1470. A můžeme jít dále. 12. to bylo 343. Jdeme se podívat dál. Například 23.3. jich bylo 491 a pozor, 24.3. jich bylo
2814 v jednom jediném dni 25.3.2007 26. 751, 27. 632 a tak dále. Takže podívejte se, to jsou nápory naprosto šílené. A samozřejmě, co si budeme povídat, je to organizované, to nikdo nikomu nebude vykládat, že ne, je to přímo útok na tuto středopravicovou vládu, na Itálii, na Evropu a tak dále. No, takže jako můžeme říci, že to je opravdu šílené. Ještě se podíváme na etnika. Takže úplně největší skupinou je tentokrát pobřeží Slonoviny. Těch je 3815. Další Guinea 3296. Pákistán 2066. Bangladeš 1910 a jako vždy Tunisko 1859, Egypt 1648, Kamerun 1072 a tak dále. Jejich potom samozřejmě z různých zemí povícero, ale už to nejsou početní skupiny přesahující 1000 jedinců. Co se týče přesnějších údajů a nějakých dalších názorů, nebo proč se to děje a proč se to nedaří nějakým způsobem zastavit, nebo proč vůbec nějakým způsobem se dostali, tak to se samozřejmě dozvíte a povíme se o tom tento pátek. No a já bych vám spíše chtěla dnes nabídnout velice zajímavý úryvek z jednoho semináře, který se konal včera 28.3.2023 ve sněmovně pod záštitou poslance, pana doktora, poslance Vladimíra Zlínského, poslance za SPD, a název semináře je Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Je to opravdu velice zajímavé a zabývali se tam otázkou potenciálních závažných rizik a hrozeb budoucího zneužití soukromých zdravotních dat občanů, nejen tedy České republiky. Těch výborných hostů tam bylo povícero, ale tentokrát vám pustím začátek. Ten seminář moderovala Vladimíra Bondarenková a promluví na úvod Tomio Okamura, lídr SPD, a pak samozřejmě uslyšíte pana doktora Vladimíra Zlínského a jeho velice osobitý a zajímavý projev, takže vám přeji pěkný poslech. A dodám, že některé další projevy vám pustím v pátek od 17 hodin, protože opravdu to stojí za to. Dobrý den, vítám vás všechny zde v Poslanecké sněmovně na semináři Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Tento seminář se koná pod záštitou pana poslance doktora Vladimíra Zlínského. Nejprve požádám o úvodní slovo na začátek tohoto semináře pana Tomia Okamuru, předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie. Pane předsedo, máte slovo. Vážené dámy a pánové, děkuji pořadateli a našemu poslanci za SPD, panu doktoru Zlínskému, za pozvání a děkuji také za možnost zahájit poslanecké sněmovně tento odborný seminář s názvem Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie. Pokud jde o legislativu Evropské unie, denně žasnu nad tím, co unijní mozky dokážou vyplodit.
Pan doktor a další přednášející tu jistě zcela upozorní na možná rizika masivního sběru dat o každém z nás a při jejich sofistikovaném zpracování. Zaujala mě myšlenka pana kolegy Zlínského, že občan musí mít alternativu poskytnutí zdravotní péče, pokud nebude souhlasit s žádným sdílením svých dat na internetu. To je dost aktuální věc. Přednedávnem platilo, že kdo měl dobrovolně datovou schránku jako živnostník, tak měl už nedobrovolně povinnost odevzdávat daňové přiznání elektronicky. Dnes už mají povinně datovku všichni živnostníci. I ti, co ji nechtěli, i ti, kteří neumí elektronicky komunikovat. A nebo z principu elektronicky komunikovat před datovky nechtěli. Už dnes velká část lidí platí elektronicky. O zrušení hotovostních plateb se zatím jen diskutuje, ale pokud to přijde, bude to sice na jedné straně velké zjednodušení práce s penězi, na straně druhé ale zásadní omezení svobody a extrémní nástroj kontroly občanů ze strany státu. Zdravotní data elektronicky zní fajn, ale opět tu hrozí mnohá obrovská nebezpečí. O to větší, že bankovní data, tedy zda máte na účtě nějakou kačku, si lehce zkontrolujete. Ale pokud vám někdo pozmění v chorobopise nějaké indikace, anebo data z vyšetření, nebo snad čísla výsledných diagnóz, to si drtivá většina z nás asi zkontrolovat a prověřit neumí. Doufejme, že tento proces ohledně zdravotních dat budou mít v rukou slušní lidé a odborníci. Já se rád poučím a přeji nám všem, abychom všechna ta rizika zneužívání osobních dat ve zdraví přežili. Děkuju za pozornost a přeji vám hezký den Poslanecké sněmovně. Děkuji panu předsedovi za jeho úvodní slovo a dále se svým úvodním projevem vystoupí pan poslanec doktor Vladimír Zlínský. Pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedo, děkuji vám za úvodní slovo a vážené dámy a pánové, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení přátelé, kamarádi a já musím říct případně milí oponenti, vítám vás na semináři s názvem Rizika zneužívání osobních zdravotních dat ve světle nové legislativy Evropské unie, který jsem si dovolil uspořádat na půdě Poslanecké sněmovny České republiky. Já jsem zvažoval, co budu říkat při svém úvodním slově a jelikož nechci vzít vítr z plachet následujícím řečníkům, tak jsem musel vymyslet nějaké téma obecnější, o kterém předpokládám, že o něm nikdo nebude mluvit. Já se teda omlouvám, pokud to někdo má v portfoliu své přednášky, tak pokud mu ten vítr z plachet vezmu, tak jsem to neudělal, jak si naschvál. Skutečně jsem se velmi snažil. Vy, kteří mě znáte, tak tušíte, že mé vystoupení v Poslanecké sněmovně vždy bývají mírně kontroverzní, že otvírám otázky, o kterých mnoho lidí a poslanců nechce mluvit, nebo se obávají. Takže asi tušíte, že mé vystoupení bude podobného charakteru i dnes, ale na druhou stranu vám slibuji, že budu i významně konsenzuální. Já jsem se inspiroval při dnešním vystoupení, já poprosím o spuštění prezentace, a kdyby ovladači, kdyby... Já jsem se inspiroval při psaní svého vystoupení pohádkou Josefa Čapka, jak pejsek s kočičkou pekli dort. Asi tuto pohádku všichni znáte. Vzal jsem si tuto pohádku jako vzor z toho důvodu, že jsem jaksi smíchal mnoho oborů dohromady a ono to vyplývá už z toho základního věci, kterou tady probíráme, a to je ten evropský prostor pro zdravotní data, která je vlastně mixem mnoha oborů, odborností. Takže pochopit to správně, tak složitou věc je nesmírně složité. Takže užijete si odborných lékařských termínů, pojmů z teorie chaosu, umělé inteligence, biotechnologií,
převratných hlubokých myšlenek, stejně jako, můžu říct, určitých politických klišé. Vše bude pořádně zamícháno, osoleno, opopřeno, trochu kontroverze a více fantazie a okořeněno několika ezoterickými obrázky. Já se přiznám, že já rád fotím přírodu, jak si u toho relaxuji pobytem v přírodě a snažím se to nějakým způsobem zvětšnit. Takže to je jenom taková nějaká ochutnávka toho, co vlastně ezoterického můžeme v té přírodě vidět, pokud se pořádně díváme. Já vám tedy přeji, aby vám stejně jako pejskově a kočičce z toho nebylo špatně, nebolelo vás z toho bříško, či spíše hlavička. A téma pohádky jsem si vybrali proto, že moje pojednání bude plné fantazie a nápadů a uvedený dort, který upekli pejsek a kočička, bude vzpomenut závěru v úplně jiné souvislosti. Myslím, že je na čase odhodit politickou korektnost, čili autocenzuru, a začít se bavit otevřeně. I s tím rizikem, že kdokoliv z nás se může mýlit, včetně mě, a může být vystaven tím pádem minimálně veřejné mediální dehonestaci. Nechci nikoho poučovat ani dávat návody, chci naopak dosáhnout opaku, vyprovokovat svobodnou diskuzi k výše uvedenému tématu. Nyní se zaměřím na ten evropský prostor pro zdravotní data, který by měl být prvním evropským prostorem, který má být realizován. Nebudu zde podrobně popisovat fungování primárního a sekundárního sdílení dat v rámci evropského prostoru pro zdravotní data. To zde provede zajisté precizně pan Guter, zástupce Ministerstva zdravotnictví České republiky a další řečníci. Ani nebudu bezhlavě kritizovat, i to ponechám na ostatních přednášejících, které v tomto směru považuji za erudovanější. Předpokládám, že to, co zde nyní přednesu já, asi nebudou, jak jsem hovořil o tom, ve své velké většině mít přednášející ve svých sděleních. Jenom bych rád uvedl, že výše uvedené nařízení Evropské unie reflektuje současný vývoj na poli vědy, kdy dochází vzhledem k vědecko-technickému vývoji na poli digitálních technologií, akcelerace, vývoj prostředků umělé inteligence a biotechnologií, které se zájemně prostupují a potencují. Dá se tedy očekávat rychlý progres vývoje, jak systému umělé inteligence, zejména úzké, tak v tomto případě vám to asi trochu musím vysvětlit. Ta úzká inteligence umělá se týká pouze nějakého úzkého zaměření, to znamená, že třeba v případě zdravotnictví to řeší analýzu obrazu, dejme tomu, rentgenového nebo CTčka nebo nukleární magnetické rezonance. A možná i obecné s možným vznikem strojové superinteligence. A tady máme na mysli, že už by to byla podobná inteligence jako lidská, která by v podstatě se hodila na řešení mnoha obecných problémů. A tak samozřejmě může tato umělá inteligence postupovat, nebo bude postupovat bez pochyby s tím, jak se spojí s tou biotechnologií, vzájemnou synergií vpřed. Bohužel oba tyto aspekty mohou zásadním negativním způsobem ohrozit budoucnost lidských společností a lidstva jako celku. O tom bylo napsáno spoustu knih. Mnoho knih bylo i vydáno v poslední době, já tady minimálně jednu z nich uvedu za nedlouho, a to je ona. Týká se to vzniku superinteligence, která samozřejmě zatím nevznikla, ale tento vědec Nick Bostrom byl jeden z prvních, který na to poukázal a napsal o tom dlouhou knihu, která teda zatím čtu, ještě se mi nedočetl, je dosti náročná. A já teda se obávám toho, že COVID-19 může být proti možným následkům jeho procházka růžovým sadem proti tomu, co nás může čekat. Díky tomuto rychlému vývoji na poli umělé inteligence a biotechnologií. Já bych tady chtěl zmínit ještě jednu věc, že možná žijeme v době biotechnologické revoluce 1.0, a to zvláště, pokud se potvrdí, že
Koronavirus unikl z laboratoře v čínském městě Wuhanu a případně byl nějakým způsobem uměle modifikován. A pak se budeme ptát, jakým způsobem byl uměle modifikován a jaký byl účel té umělé modifikace. Jestli šlo jenom o to, abychom si vytvořili nějaký nový vír, na který bychom mohli vytvořit vakcínu, pokud by vznikl s samovolnou mutací, anebo někdo stvářel případně nějakou biologickou zbraň. Zpracování velkého množství zdravotních dat algoritmy umělé inteligence umožní vývoj nových léků, vakcín, to je bez pochyby pravda, ale také může umožnit produkci biologických a chemických agens, které mohou být selektivně použity pro ovlivnění osob či lidských populací z jejich pohledu negativním způsobem. A nemusí jít jenom o usmrcení. Může jít také například ovlivnění jejich plodnosti či mentálních schopností, či jiné ovlivnění zdravotního stavu. Dle mého názoru cesty k těmto dvěma diametrálně odlišným využitím jsou velmi podobné a jejich jasné odlišení mimořádně svízelné až nemožné. Tady na tomto obrázku vidíte virus eboli, to je takový ten červovitý útvar, který se absolutně vymyká vzhledu jiných virů. A na tom dalším obrázku s tím modrým podkladem vidíte technologii, která se jmenuje CRISPR-Cas9, která vlastně umožňuje, za to dostala vědkyně Doudna Nobelovu cenu a vlastně umožňuje to cílenou modifikaci genetického kódu, což znamenalo ohromný pokrok v možnostech, jakým způsobem geneticky ovlivňovat jakýkoliv organismus, ať se týká viru, anebo se to týká lidského organismu. Na druhou stranu bez pochyby tento vývoj může přinést i mnoho dobrého a užitečného. Já se ještě vrátím zpátky k těm virům. Vidíme naše oblíbence, to je koronavirus, SARS-CoV-2, a vidíte tu absolutní odlišnost od toho viru eboli v té stavbě. Takže já se vrátím zpátky. Na druhou stranu, bez pochyby, tento vývoj může přinést mnoho dobrého a užitečného. O tom je třeba diskutovat a hledat správné řešení už dnes. Což není možné bez svobodné diskuze, oproštěné od dezinformačního nálepkování a bez hluboké znalosti problematiky, vysoké míry nápaditosti, kreativity a osobní odvahy, bohužel. Nejsem v žádném případě odpůrce digitalizace. Naopak, já jsem technooptimista. Ale jsem odpůrce bezuzné nekritické digitalizace společnosti a využití prostředků umělé inteligence bez promýšlení možných důsledků, které se nám zjevují již nyní a z kterých bychom se měli poučit. Já tady budu jmenovat aspoň některé z nich. Digitální platformy. Digitální platformy o nás shromažďují informace, využívají je a my nevíme o nich vůbec nic. Digitální demence. Pak podívejte se, už tomu byla napsána i kniha. Manfred Spitzer o tom napsal knihu a už je to, není to vlastně kniha nová, je to kniha, nechci říct letitá, ale už před mnoha lety napsaná. Z toho se odvíjí samozřejmě další věc, a to jsou psychické problémy mládeže, které pravděpodobně nějakým způsobem souvisí s interakcí mládeže s IT technologiím. Samozřejmě nedělejme si iluze o tom, že díky IT technologiím a umělé inteligenci lze významně vylepšit metody mediální manipulace. Vede to pak ke vzniku sociálních bublin a rozdělení společnosti, vzniku a podpoře animozit lidských společností. Dále bych tady zmínil takový nesoulad, který má Evropská unie. Evropská unie podporuje dva hlavní pilíře, a to jsou digitalizace a zelená transformace, neboli Green Deal. Ovšem, všechny ty prostředky umělé inteligence, jako technické prostředky, jsou mimořádně náročné energeticky. Takže otvírá to tuto problematiku dál,
jakým způsobem vlastně tu energetickou náročnost do budoucna řešit. Dovedu si představit velmi racionální využití těchto prostředků a systémů v medicíně. Já jsem si tady dovolil ukázat několik nasklidnění, několik těch svých fotek, které sbírám po přírodě, protože asi jsem vás rozrušil tím vystoupením, tak aspoň pár. Jako říkám, používám to i já jako na relax a sklidnění. To jsem vám chtěl ukázat, to je jeden z mých nejlepších úlovků, brouk nosatec, jak se probíjí ranní rosou. No a tak teď se podíváme na to pozitivní. Zatím jsem jenom kritizoval, tak ať se dobereme něčeho pozitivního. Já v každém případě část nebo podstatnou část toho, co řeší to nařízení, to Evropského prostoru pro zdravotní data, podporuji. A teďka vám ukážu, proč. Jak jsem říkal, že si dovedu představit velmi racionální využití těchto prostředků, ale nikdy by to nemělo být na úkor myšlenkové činnosti mozku zdravotnických pracovníků, zejména lékařů, protože to známe, když nepoužíváte nějaký orgán, co se stane, zregreduje. Tak je třeba vždycky na toto myslet a tu podporu těm lékařům dávat prostředky umělé inteligence tam, tak, aby se vlastně využilo, v čem je dobrá a vlastně podpořilo se to myšlení těch zdravotníků a těch lékařů. Já tady budu uvádět některé věci, které by významně zlepšily práci lékařů z mého pohledu, a to je využití data umělé inteligence při hledání relevantních dat o pacientovi. A to i prostřednictvím toho Evropského prostoru pro zdravotní data. Já teda přesně nevím, možná nám to pan Guter tady přednese, jakým způsobem ten lékař se k těm datům bude dostávat, jestli to bude pomoci podobné jak u Google, kdy si zadá nějaké klíčové slova, ono se mu to jaksi vyhledá, nebo bude muset žádat o ty informace a teprve pak se k ním dostane. Ale pokud se k ním dostane jako úplně volně online a v reálném čase, tak si dovedete představit, jak ten lékař bude ty data muset dolovat, vyhledávat, kolik stráví času hledáním těch relevantních dat. Takže k tomu by určitě umělá inteligence, k tomu by významně mohla přispět mu ulehčit práci, že by mu nějakým způsobem ty relevantní data nějaký analyzovala a nabízela. Já jenom se bojím toho, že když to bude jenom jeden systém, že tam může dojít k omylu, že se nebudou hlídat dva systémy a že ten lékař se na to bude příliš spoléhat a může dojít k omylu. Zadávání dat pomocí systému rozeznávání hlasů, to je určitě výborná věc. Používal jsem to sám před 20 lety, samozřejmě nebylo to na základě umělé inteligence, ale už víte, jak je to v současné době, Siri a podobné systémy, jak jsou účinné, takže to by šlo určitě využít velmi významně. Pomocná analýza dat ze zdravotnických přístrojů, teď se k tomu dostaneme, co vám tady svítí. Takže toto jsou moje bubínky. Sám jsem si to odsouhlasil, že to tady předvedu, když jsem měl zánět středního ucha, takže už to asi vidíte, kde ten zánět bude. Tam, kde je to takové červenější, takové jako setřenější, to znamená z mého pohledu vpravo, tak to je zánět střední ucha, kde za bubínkem je tekutina. Samozřejmě cvičené oko to vidí, méně cvičené oko už může mít problém, ale uvědomte si jednu věc, toto je zvětšený obrázek v situaci, kdy máte na to čas si ho prohlídnout, kdy toho máte to ucho vyčištěno, pacient neskáče, nekřičí od bolesti, takže je to ideální stav, ale v reálné práci to tak není. Tam máte minimální čas na to se tam podívat a rozhodnout o tom, že já jsem teda ušní nosní krční, tak abyste to věděli, proč ukazují bubínky. Takže tady je to velmi přínosné, ta technika, vlastně vy si to vyčistíte, pokud ten pacient dostatečně klidný, tak si ho vyšetříte, protože můžete poranit při tom focení. A můžete se na to v klidu podívat. A samozřejmě cvičené oko pozná, že je vpravo středouční zánět, ale necvičené oko, nebo ten, kdo nemá dosti času se tam podívat, tak se může splést. Takže v tomto smyslu je skutečně využití umělé inteligence k analýze toho obrazu, že na
pravém obrázku máme tekutinu za bubínkem, počínající zánět středního ucha, a na té druhé straně, na té levé, máme jenom lehce vpáčený bubínek, kde je tam lehce uzavřená eustachová tuba, a zatím se tam ten středoušní zánět nevytvořil, a doufám, ani se nevytvořil. To vám můžu říct z vlastní zkušenosti. Tak, a teď se dostáváme k dalšímu bodu, a to je pomocná analýza dat ze zdravotnických přístrojů. Já jsem bádal, jakým způsobem vyšetřovat závratě v ambulanci, protože vyšetřovat závratě v ambulanci, to je pohroma pro lékaře ORLO, protože my se neměli žádnou objektivizaci toho vyšetření, my jsme měli subjektivní vyšetření a vymysleli jsme, že existují plošiny za 2000 korun, kde postavíte toho pacienta na tu plošinu a necháte ho tam stát, modré je s otevřenýma očima, červené se zavřenýma. A podívejte, ono vám tu vykreslí takovou šílenou čmáranici. A samozřejmě každá ta závrat má jinou příčinu. Nebo těch etáží, kde se zpracovává ten signál z toho vestibulárního aparátu, je několik. Takže my to rozdělíme na periferní, to znamená od vnitřního ucha, centrální, která je v mozku, nebo na těch dráhách, které změří do mozku. A nám šlo o to, abychom to nějak odlišili. A teďka se tam vyšetřuje, jednak jak se ten pacient motá, jednak se vyšetřuje nystagmus, to jsou rytmické pohyby očních bulbů, jinak toto je moje oko. A když to spustíme, tak vidíte, co ten nystagmus je. A ten vzniká. Já jsem to vyvolal tak, že jsem se točil na židli. Jo? A to, jak se vám tak jako točí hlava, to se spustí takový nystagmus. A vy to máte popisovat pouze vlastním popisem. Je to poměrně rychlý děj. Těžko se to popisuje, ale podívejte. My jsme to snímali kamerou zase asi za 1000 korun. A jsme schopni z toho vytvořit takový graf, kde už spoustu informací z toho můžeme vytáhnout, ale my jsme měli jeden problém. My jsme neměli dost materiálu, dost pacientů, u kterých bychom to mohli provést a mohli bychom to spojit s nějakou tou správnou diagnózou. Takže na tom jsme skončili. A tady by bylo to využití toho evropského prostoru pro zdravotní data úplně fantastické, že oni by si vlastně stahovali tyhle vyšetření, protáhli touto umělé inteligenci a ty vzory tam nějakým způsobem našli a my bychom pak na základě těch vzorů stanovovali tu diagnózu. Já, ještě jsme dělali jeden pokus, to byla chůze na místě. Já vás už tím nebudu zdržovat, přeskočíme to. Tak. A já se vrátím k těm využitím, kde by to šlo velice efektivně využít. Tu umělou inteligenci nebo tu digitalizaci. Oznamování dat zásadního charakteru ve formě hlasu do sluchátka, které by měl lékař v uchu, a to by mohlo sloužit ke kontrole fatálních a jiných rozhodovacích chyb lékaře. Samozřejmě už jsem o tom mluvil, analýza obrazové informace, to jste viděli na tom bubínku, nebo se to týká těch rentgenových nálezů. V každém případě dojde k fúzi schopností lékaře a umělé inteligence do jednoho celku, s tím, že bude v čase převažovat činnost umělé inteligence a klesat podíl intelektuální práce lékaře, pokud se udrží současné trendy. Je třeba, aby se lékař perfektně soustředil na pohovor a fyzikální vyšetření pacienta. Já si nedovedu představit, že umělá inteligence v dohledné době bude umět pohmatové vyšetření pacienta anebo důležité čichové vyšetření. Jo. To všechno vám dává obraz o tom pacientovi. Samozřejmě vytvoření nějakého závěru a doporučení, nedovedu si představit, že to úplně bude za to odpovědná umělá inteligence. Nevím, jak se budete pak s umělou inteligencí soudit. Já bohužel s tím, jak ubývá lékařů a nadaných mladých lidí, postupovat tuto řeholi, tohoto povolání, lze předpokládat, že primární kontaktní vyšetření s pacientem budou schopni provádět tzv. Chatboti. Tady je máme. Říkám základní. Já bych tuto možnost v blízké budoucnosti úplně nevylučoval. Jako úplně zavržení hodnou. Jo, jako pro nějaké první kontaktní vyšetření by to nemuselo být úplně špatně. Největší nebezpečí ovšem spatří v možnosti budování společnosti dohledu,
kdy bude množství dat získaných o jednotlivých členech společnosti a fungování těchto společností využito k centrálnímu řízení za účelem dosažení cílů a udržení mocenské nadvlády těch, kteří tyto cíle prosazují. Já to tady teda zmíním, dovolím si to zmínit, i když je to, jak jsem říkal, mírně kontroverzní a jedná se o tyto cíle. Zabránění změny globálního klimatu prostřednictvím restriktivních opatření, kontrola uhlíkové stopy, podpora destrukce předchozích tisíce let fungujících společenských vztahů, rodiny, národa a státu se snahou vytvořit jakýsi globální mix národů, ras, pohlaví a směřování k centrálně řízené globální společnosti. Jak to bude uplatňováno, je zřejmé z individualizovaného přístupu digitálních platform k udržení naší pozornosti a na základě naší interakce s nimi. Předpokládám tedy prostřednictvím datové a digitalizované společnosti individualizované manipulace a posléze měkké donucovací techniky k vynucení požadovaných cílů na základě analýzy našeho individuálního psychologického a sociálního profilu s přitvrzováním, pokud nebudou efektivní. Poměrně ďábelský plán realizovaný pomocí masivního sběru dat a jejich zpracování úzkou umělou inteligencí. Obávám se, že už k tomu chybí asi jenom efektivní sběr potřebných dat vládnoucími strukturami. Nepochybuji, že to bude zpočátku perfektně fungovat. Co bude dál, na to ani moje fantazie nestačí. Nelze pochybovat ani o tom, že v případě úspěchu těchto snah budou i další lidské společnosti reagovat podobným způsobem, jenom cílem vládnoucích elit mohou být jiné priority fungování jejich společnosti, například podpora rodiny, národa, státu, pracovitosti a poctivosti, či jiných vlastností a vědecko-technického pokroku a další zcela jiné vlastnosti, které třeba budou důležité pro islámské společnosti. S velkou pravděpodobností lze tedy uvažovat o tom, že vyspělé systémy sběru dat a jejich zpracování umělou inteligencí umožní efektivnější řízení společností než dosavadní systém více či méně svobodných a demokratických společností organizovaného chaosu volného trhu, který se zdá, bohužel, v současné době vyčerpávat své možnosti. Viz nastávající problémy globalizace. Za největší nebezpečí pro další vývoj lidských společností považuji centralizaci řízení prostřednictvím algoritmu umělé inteligence, která dříve či později povede ke stagnaci a případně degeneraci lidských schopností tími společností. Já jsem o tom hovořil. Pokud nebudeme používat nějaký orgán, tak nám zakrní. Proto je třeba hledat alternativu této možnosti a uvažovat o podpoře takového vývoje, který umožní vytvoření kompetitivního, ale spolupracujícího ekosystému. To slovo teda nerad používám, protože je to trošku eurospeak, ale tady se mě to hodilo. Ekosystému různých, co nejvíce svobodných společenských uspořádání. A nikoli podporovat vznik jedné centrálně řízené globální společnosti dočasného blahobytu, podotýkám dočasného blahobytu, která se bude hrát na demokracii. Já jsem si tady ještě připravil zase z přírody, ať vám dám trochu vidích. To je vlastně housenka Běláska Zelného. A teď budeme sledovat, jakým způsobem ten Bělásek Zelný se může vyvíjet. Tak toto je ideální sluníčkový svět. Tady vidíme, že se zakuklil, pojedl si teda zelí, zakuklil se a vylíhl se z něho takový krásný motýlek. Bohužel v přírodě to tak úplně vždy neprobíhá. Tak se podívejte, to není moc krásný obrázek. Tady ho inikovala parazitická vosička, nevím, jak se jmenovala přesně, dejme tomu kutilka, ho infikovala vajíčkem svým, vylíhly se larvy, které vyžírali zaživa tu housenku a pak určitým způsobem vylezli ven z té housenky, zakuklili se a samozřejmě tu housenku zahubili. Já tady tento příměr používám proto, abychom si uvědomili, že není jasný, když uděláme, když si myslíme, že se nějaký systém nějakým způsobem vyvine, že
to tak musí být vždycky. Tak my jsme si stanovili, nebo se stanovila Evropská unie nějaké cíle, že se ten systém bude vyvíjet blahodárně ve prospěch lidí a populace a společnosti, ale může to skončit i tímto způsobem, že se vyvine úplně jiným způsobem, tak, jak někdo chce. A pak ještě bude třetí možnost. To už za chvilku uvedu. Bohužel lze předpokládat, že se objeví i problémy a situace, které lze velmi složitě předvídat. A proto je důležité, aby lidské společnosti byly diverzifikované v přístupech, jak se s těmito problémy vypořádat a zvládnout je. Nelze ani vyloučit vznik emergentního jevu, což je jev, kdy dojde ke spontánnímu vzniku makroskopických vlastností a struktur složitých systémů, které je nesnadné odvodit z vlastností jejich složek. To je strašně složitá definice. Já vám uvedu příklad. Příkladem je třeba vznik sněhové vločky, nebo vznik života, nebo vznik vědomí. Jak ta sněhová vločka vzniká? Podívejte se, každá ta sněhová vločka je jiná, což je neuvěřitelné. Je to vysoce strukturovaný systém, který vlastně vzniká z chaosu víření molekul vody v atmosféře, a když za určité situace, za určitých podmínek dojde k vysrážení těch molekul vody do takového krásného systému. A nakonec i ten nepovedený, ale spíše povedený dort je emergentní situace, kdy vlastně ze složek, které nevypadají na pohled moc vábně, nám vznikne, pokud se to povede, chutný dort. A tak z toho vyplývá, že k emergenci může dojít v důsledku interakce jednotlivých prvků lidských společností s prostředky umělé inteligence. Já bych se tomu teda vůbec nedivil. A tím ke vzniku takzvaného fenoménu černé labutě, kdy dojde ke vzniku neočekávané události s velkými nepředpokládanými důsledky. A tady to taky vidíte, že o tom byla napsána kniha, napsal ji Nassim Taleb, můžete si ji přečíst, je to teda ekonom, který se tím zabývá a který tvrdí, že prostě jsou situace v těch komplexních systémech, které se nedají v žádném případě předvídat. Dá se jenom tušit, že k ním dojde, pokud vytváříme nějaký komplikovaný systém, ale prostě nelze se na něho úplně 100% připravit. Nicméně já bych nepropadal úplnému fatalismu, je třeba s tím počítat a snažit se co nejvíce to odhadnout, jakým způsobem se to bude vyvíjet. Tím se jsme přiblížili ke konci mého sdělení, které bylo dlouhé, já vím. Já jsem se tam snažil říct nejvíce informací, které považuji za důležité. Tady vidíte západ slunce nad naším rodným Valašskem, nad Brumovem, který se mě velmi zalíbil. Já doufám, že nebude zapadat slunce nad lidskou civilizací. Já jsem v tomto optimista, protože lidstvo je velice kreativní, nápadité, vylízalo se zatím ze všech možných průšvihů, které mělo, a já si myslím, že pokud začneme se otevřeně bavit a diskutovat svobodně, že všechny strázně překonáme. A tak děkuji vám za pozornost a věřím, že moje sdělení bylo pochopitelné. Pokud jste to někdo nepochopil, já se omlouvám, můžete za mnou přijít, já vám to případně vysvětlím. A byli jste nažaveni na další skvělé přednášející, kteří budou následovat. Děkuji vám za pozornost.